Posloucháte podcast týdeníku Respekt, zdraví vás Hana Řičicová. V aktuálním Respektu, jehož tématem jsou takzvaně drsné devadesátky, kolega Jarda Spurný, jeden ze zakladatelů investigativní žurnalistiky u nás, popisuje, jak se krátce po revoluci v Československu a pak v Česku krotil zločin. Ahoj Jardo. Ahoj. Jardo, já nechci říct, že se v tom aktuálním čísle ohlížíš za devadesátkama, protože z toho výrazu vlastně vždycky pro mě čpí nějaká míra nostalgizace nebo to, že to zkrátka člověk nějak chce zromantizovat, nebo že vzpomíná na to, jaký to bylo tenkrát a jestli to bylo lepší nebo horší a tak. Ale ten tvůj text takovej vůbec není. On je vlastně dost svěží, je mrazivý a popisuje některý zásadní polistopadový kauzy i brutální zločiny z devadesátek a to, jak se jim věnoval jako novinář a jak o nich psal a vlastně stále do Respektu si o nich psal. A ty se s tomuhle tématu věnoval, i když trochu jinak, ve své knize Jací jsme dnes, která vyšla zhruba před 3 lety. A moc si posluchačům a posluchačkám doporučuji, je to hrozně čtivá knížka, kterou skvěle ilustroval Jindřich Janíček. No a tahle ta knížka pamětníkům a vlastně i lidem, kteří si to období nemůžou dost dobře pamatovat, určitě může pomoct nějak vnímat tu návaznost polistopadových kauz až vlastně do dneška. A mě zajímá, když se obrátíš zpátky do těch devadesátek, do doby krátce po revoluci, jaký Jarda si byl tenkrát? Protože ty jsi byl mladý novinář, byl jsi člověk z disentu, tak jaký vlastně bylo být uprostřed takových událostí? Jak jsi to prožíval? A tak já jsem měl vždycky obrovskou výhodu, že jsem byl minimalista. Že vlastně ty roky před tím 89. jsem žil život víceméně dělníka a neměl jsem moc velký ambice intelektuální. Nikoliv, že bych nechtěl psát, ale prostě uvědomoval jsem si tu situaci a viděl jsem, jaká je a že jestli chci něco dělat, tak to budu dělat. A vlastně tohle jsem si odnesl i do začátku těch devadesátek. Takže oproti mým mladším kolegům, já už jsem byl celkem dospělý, mě bylo 34, to znamená, že to nebylo úplně tak jakoby, emoce, radost studentská. A já jsem si vlastně celou dobu uvědomil, celou dobu mi to zajímalo, že mě zajímaly instituce. Ale postavit nějakou instituci nebo přemýšlet na nějakou instituci, viděl jsem, že prostě ten nový stát nevznikne bez těch institucí. Že pokud ty instituce nebudou fungovat spravedlivě, pokud nebudou se ohlížet na lidi, tak nemáme vůbec šanci. A abych nemluvil dlouho, tak na mě prostě spadly instituce spravedlnosti. Čirou náhodou, shodou okolností, protože jsem o tom začal psát, takže jsem se začal zabývat tím, jak funguje policie. Jak ta policie se mění oproti té době před pádem komunismu, jak fungují státní zástupci, tehdy ještě prokurátoři, jak fungují soudy, jak je možný vůbec dosáhnout té institucionální spravedlnosti. A teprve přes tohle jsem se dostal k tomu samotnému zločinu. Protože aby se dala postavit nějaká instituce, tak jsem si už tehdy, jako mladý novinář říkal, že musím vidět vlastně proti čemu stojí. Že já nemůžu postavit policii, která bude postavena proti zločinu, který tady vůbec neexistuje. Takže jsme se vlastně začali tady k tomuhle dostávat. A protože ta doba byla strašně rychlá a strašně divoká, tak to přicházelo tak trošku bez ladu a skladu, což zároveň pro mě osobně a vzhledem k redakci přinášelo obrovskou potřebu jakoby soustředění, zbavit se těch emocí, které tam byly, zbavit se té radosti z toho, že najednou jsem ve svobodě, že najednou dělám něco, co jsem nikdy nevěřil, že budu dělat, že se tady dějou věci, které jsou fantastické, které počínaly fakt psaním článků, ale rozjelo se spoustu klubů, rozjelo se spoustu muziky, najednou to bylo spousta taky všechno. A v těch článcích ty články musí být věcné. A samotný fakt, že jsem nikdy předtím nějak zvlášť nepsal, mě naučil psát věcně a dívat se na ty věci věcně. To znamená, že i s odstupem času, kdy jsem psal o věcech, které ve mně zbuzovaly obrovské emotivní flashbacky v okamžiku, kdy jsem se vrátil, já jsem tam třeba píšu o jednom případu, na který jsem už zapomněl, ale najednou jsem si uvědomil, najednou se vybavilo, co jsem prožíval v těch 90. letech, kdy jsem se to dovídal, to pro mě bylo naprosto brutální, do věce o smrti dvou mladých dívek, prostě naprosto náhodné, šílené, brutální, nesmyslné, tak to bylo to těžké. Ale k tomu, abych to někomu vysvětlil, tak je asi zapotřebí, aby tam ta věcnost byla.
Já nepíšu o svých emocích, já píšu o té době. Určitě k těm emocím a ještě k tvému vztahu k institucím a nebo obecně ke spravedlnosti se dostaneme v další části tady toho povídání, ale když se na to podívám a když se i podívám na to přesně, jak říkáš, že vlastně píšeš věcně, tak vzhledem k tomu, v jakém prostředí se pohyboval, tak se třeba zamýšlel nad tím, že vlastně píšeš o strašný špíně a píšeš o něčem, co je hnusný, ale zároveň ty nesmíš být úplně součástí tohohle. Takže přemýšlel jsi asi nad tím napětím mezi tím, jak do toho úplně nespadnout a zároveň jak o tom dostatečně srozumitelně informovat. Ono to začalo vlastně už v těch 90. letech ještě před tím zločinem. Ono to začalo už s těma STBákama. Já jsem samozřejmě o tom hodně psal, ale zároveň jsem měl nějakou zkušenost z disentu jistého pronásledování. Nebylo to nic hroznýho, ale bylo tam nějaké vězení a viděl jsem, jak fungují. Ale k tomu, abych o nich psal, tak já jsem nemohl si vylívat svoji vlastní zlost. Já jsem potřeboval už v tom roce 90 získat od nich odstup. Potřeboval jsem vědět, co mě vlastně říkají, co mě sdělují, co mě chtějí sdělit. Jako oni často hodně rychle přebíhali z těch svých pozic na ty pozice demokracie a snažili se nám hodně podlézat. A i od toho si člověk musel držet odstup. Bylo strašně jednoduché buď se nad tím pohoršit, nebo je nesnášet, nebo něco takového, ale já jsem, a myslím si, že to byla obrovská zásluha třeba Ivana Lampera, editora, ale že jsme v respektu úplně na začátku měli pocit té věcnosti. Věcnosti, že my informujeme, my se s ničím nevyrovnáváme, my nikoho nesoudíme, my informujeme o něčem, co přichází. A samozřejmě, vlastně když vznikal Respekt, tak my jsme byli hodně blízko z politiky, jako z disidenty. A oni mohli jít někam jinam, oni tam mohli mít ty emoce, oni tam mohli mít tyhle věci, protože se k něčemu rozhodovali, hádali se mezi sebou, ale my jsme o tom informovali a najednou já jsem si uvědomil, že na ty emoce prostě my nemáme, my to můžeme cítit a prožíval jsem to, ale při tom psaní, že na ty emoce prostě není čas. Já když tě budu chtít informovat o něčem, co je hodně důležitý, tak to nemůžu prostě dělat vzrušeně a popisovat to se všema těma kličkama. Musím tam zachytit tu atmosféru, ty situace, ty doby, toho, co chci říct. Měl jsi třeba strach někdy? Nebo byla to emoce, kterou si cítil často? Teď nemyslím teda v psaní, to už jsme si řekli, že tam radši necítit. Ale do textu v aktuálním čísle si psal třeba přesně o dost brutální vraždě dvou mladých žen. Cítil jsi třeba strach? A je strach něco, co tě paralyzuje? Nebo co tě může naopak třeba posunout někam kupředu? Jak to vnímáš? Já jsem měl jednu výhodu, a to se musím vrátit hodně do minulosti. Já jsem někdy v roce, ne někdy, ale můžu říct přesný datum, 15. června 1976, stopoval v Brně směrem na Prahu na výpadovce v Brně Bohunicích. A stopoval jsem vlastně na silnici, od níž vedla odbočka k věznici, která stála asi 50 metrů od ní. A já jsem si toho 15. června 1976 říkal, to je strašný, tam bych se v životě nechtěl dostat, protože ta věznice zvenku působila strašně depresivně. A já si vzpomínám, jak jsem tam stál, že úplně na mě šli mdlo, bys představit, že bych se tam dostal. Stalo se něco, co jsem nečekal. Já jsem se v té věznici ocitl za 3 týdny. Teď jsem si uvědomil a asi po týdnu ten svůj strach, který jsem měl před tou věznicí, a já jsem ho v té věznici necítil. A od té doby si vlastně uvědomil tu základní věc, že strach není nic skutečného. A samozřejmě při tom psaní jsem prožíval i strach. I strach ne z toho, že mě někdo zabije, ale strach z té situace, strach z toho, že ten zločin skutečně ze začátku působil docela děsivě. Že jsme se setkávali opravdu ze zločiny, které byly svou brutalitou do té doby velmi řídké nebo nevídané. Navíc tu bylo nějaký ještě ten zločin těch bílých límečků, který se rozjížděl, který působil stejně tak. Tak z tohohle to byly obavy. Ale takový ten strach, jako že bych ze strachu do něčeho nešel, nebo že bych ze strachu se mírnil, nebo že bych ze strachu se někomu něčemu nějak vyhýbal, ten jsem nikdy neměl. Samozřejmě člověk má obavy o svý blízký, o toho, když píšete o vraždě mladých dívek, a já
jsem měl dvě dcery, v tu dobu teda ještě nedospělé, ale už dospívající, tak to si, jak si promítáte do toho svého života, ale při úvodu toho textu se používá slovo skrotit. Jako, a já si myslím, že to vymyslel Erik, nevím, tenhle titulek, mě to nenapadlo, ale myslím, že to bylo přesně to, co jsem cítil. Já jsem měl nějakou vnitřní potřebu, celá redakce Respektu tehdy evidentně měla potřebu skrotit ten zločin, ale my jsme samozřejmě ty zločince nedopadali. My jsme jediný, co jsme o tom mohli psát a hledat cesty pro policii, pro instituty, pro stát, jak tady s tímhle zločinem něco udělat, protože to mohlo dopadnout taky hůř. Jsou země, ve kterých ten zločin více či méně vítězil, třeba v Bulharsku mají do dneška opravdu jako velký problém s mafiemi a nejen těch bílých límečků, ale i s gengy a tak dále. Na Slovensku je to totéž. A když jsme u toho krocení, tak měl jsi někdy během té doby, co to děláš, což je, dejme tomu, zhruba 30 let nebo něco málo přes 30 let, měl jsi někdy pocit, že už tě třeba jen tak něco neoblafne? A teď jako nenarážím na otázku z naší každotýdenní rubriky v Respektu 26 otázek, která zní, kdy jste se cítil doopravdy mocný, ale říkám si, že nějaká jistota, kterou třeba sebou nějaká delší praxe nese, je na jednu stranu takový velký uf, že se zkrátka na sebe můžeš nějak spolehnout a jsi si toho vědomej. Na druhou stranu to může být docela nebezpečný pocit, nebo aspoň tak to vnímám. Cítil jsi to někdy? Já mám obrovský strach z toho, z té druhé verze, to znamená z toho pocitu, jako že teda teď už jsem mocnej, teď už to znám všechno a prošel jsem tou novinařinou 30 let a tam jsem zažil tyhle vraždy. A tam jsem zažil Klauze a tady o tom jsem psal, ale o tom jsem taky psal a já už vlastně všechno vím. To je strašná pozice prostě mít pocit, že už to vím. Já samozřejmě můžu a musím využívat svoji zkušenost, to, co jsem prožil, ale zase já se musím vrátit k Respektu, jako, ale ono to tak funguje. Já vlastně, byť je to hodně vyčerpávající pocit a uzávěrka, ale já jsem vděčný editorovi nebo editorům, ono jich tu víc, za to, že mi ten článek, pokud si to zaslouží, cupují. Že já vlastně každý týden prožívám znovu to, co jsem prožíval před 30 lety. Když člověk pracuje s tou svou 30-letou zkušeností, tak nemůže pracovat s tím, já jsem to věděl, já jsem to říkal, já to vím. Musí pracovat neustále s jakousi pokorou, s jakýmsi neustálým překvapením toho, co přichází, protože to, co přichází, je vždycky trošku jiné než ty vzorce, které jsme si naučili předtím. Byť asi úplně každý k tomu má tendenci tak nějak být s těma svýma zkušenostmi, tak jsem rád, že tyhle mý názory, tahle má zkušenost je vlastně neustále mými mladými kolegy a světem a tím, co se děje, podrobována nějakému kritickému myšlení, nějakému odstupu. Jardo, když se vrátíme do těch devadesátek, tak si říkám, když se, a teď se dopustím toho, co jsem říkala, že neudělám, když se ohlídneš za tím svým tehdejším působením, jak jsi vlastně vnímal nástup toho typu zločinu, který se v těch porevolučních letech vlastně tady začal objevovat? Protože já si říkám, jestli tě třeba to nenaplnilo nějakýma pochybnostma o té nové době, která nějak přicházela, o tom novém směřování Československa nebo Česka, protože to, co se tady dělo, ta brutalita těch zločinů a ta četnost, i vlastně to, jako jak třeba postupovaly některé instituce, to vlastně úplně jako nekorespondovalo s tím, jaký byly třeba ideály chartistů nebo ideály sametu. Vlastně to nebylo těžké nikdy. Já se zase vrátím k té věcnosti. Ty zločiny sami o sobě, nebo nárůst těch zločinů, to, co se dělo na ulicích, zvýšení počtu vražd bylo samozřejmě strašlivý, ale jaksi práce novináře je nejen popisovat, že byly strašlivý, ale také zjišťovat, proč to bylo tak strašlivé, čím se to děje, proč si ta policie s tím neví rady. Jako jak je možné, že ty lidi prostě nemají hranice. A to jako v uvažování o tomhle nebylo žádné místo prostě na zklamání, že něco takového přišlo. Já pokud šlo o zklamání, tak to zklamání spíš přicházelo z toho, že jsem si uvědomil, že tahle země nemá, řekněme, dostatek
a vzdělaných, a teď nemyslím jako lidma, lidi s titulama, jako vysokoškolský vzdělaný nebo tak, ale nemá dostatek vzdělaných lidí, informovaných lidí, kteří by si s tou novou situací věděli rady. A ten zločin byl jenom součástí, jen relativně malou součástí tohodle. A když si vzpomínám, jak ty články vznikaly, tak oni nevznikaly s pocitem zklamání z institucí, s pocitu ze zklamání z demokracie, s pocitu ze zklamání, že přišlo něco, co je daleko horší, než jsme všichni očekávali, ale z pocitu prostě se zastat těch obětí, jejich příbuzných, pochopit, co se to děje, protože se řešili pořád jenom vrazi a tenhle někoho zavraždil. A jak to udělat, aby ty oběti nebyly, aby jich nebylo tolik, aby ty lidi dokázali těmhle situacím předcházet. A já si vzpomínám na rozhovor s tehdejším ministrem spravedlnosti Simon Novák. Bavili jsme se tady o těchto věcech a on mi odpověděl, no tak lidi nesmíte vytáhnout peněženku v hospodě, aby vás někdo nekradl, nebo holky, ať nenosí krátký sukně, když jdou večer domů. A já jsem si uvědomil, že pokud ministr spravedlnosti uvažuje tady tímhle způsobem, tak tady v této zemi něco chybí. Jako neměli jsme ambici změnit pohled téhle země, ale sami jsme se s tím chtěli v sobě vyrovnat, protože ta situace byla opravdu neobvyklá. Zavraždění těch dvou děvčat, když zůstanu u nich, to neštěstí přineslo jedním směrem uvažování o hledání té spravedlnosti ve všech možných směrech, ale zároveň o bytí těch obětí, těch mrtvých, ale i těch pozůstalých a ostatních lidí, protože jsme taky měli pocit, jako že se stávají jenom jakousi statistikou. Oni nebyli statistikou. My jsme sami v sobě museli najít, protože respekt, už to tady padlo, byl postavený vlastně na disentu. A i my sami v sobě jsme museli najít vyrovnání ty odvrácené strany ty demokracie, která přišla a o které jsme sice tak jako četli a tušili jsme, že bude, ale v okamžiku, kdy to přišlo ze vším všudy a nejen ty vraždy, ale i podvody, privatizační krádeže, selhávání politiků, uplácení politiků a všechno prostě, co ta volnost přináší, to, co jsem já četl u Chandlera v 70. letech a co mě jako mladýho kluka zaujalo, že něco říká, tak jsem najednou viděl ve skutečnosti a já jsem strašně rád, že vlastně ta 90. léta přinesla tu situaci, že jsem se s tím mohl vyrovnávat, že ta společnost se s tím mohla vyrovnávat a že respekt patřil mezi ta média, která se s tím vyrovnávala, která to neevidovala. Mě ještě zajímá v návaznosti na to, jak jsi přesně mluvil o tom, že i různé instituce potom byly plný lidí z disentu a tak dál, tak jak se vlastně spolupracovalo, jaký to bylo? A to nemyslím teď jako třeba ty, že by se dělil o něco s kolegama, nebo tak, já si vlastně představuju tvou práci jako dost vlastně osamělou, individualistickou, nebo samozřejmě v rámci časopisu. Ale mířím k tomu, že vlastně třeba na vnitru byli v té době lidi, který si znal z disentu. A teď vlastně ta situace se nemůže víc lišit. Na vnitru bylo, ano, jako ministr vnitra byl Jan Ruml, což byl disident, který tam přivedl pár lidí a v tajných službách, tajnou z BIS, předtím FBIS vedl Stana Deváty, což byl vlastně kamarád taky a tak dál. Ono to, tu situaci úplně zpočátku nekomplikovalo. Já si myslím, že rok 90, 91, 92 jsme nedělali jakoby takovou tu klasickou kritickou žurnalistiku a dělali jsme žurnalistiku budování státu. Já se omlouvám, že tady použiju peroutku, ale prostě to bylo hledání tady tohodle. V jistý okamžik, a to ať chcete nebo nechcete, tak disident, nedisident, kamarád, nekamarád, ten novinář dojde do situace, kdy prostě musí napsat o svém kamarádovi Janu Rumlovi, že tuhle situaci fakt nezvládl a že ji udělal blbě. Pak vám volá sekretářka ministra Rumla, že pan ministr prostě nechápe vůbec, co se děje, ale v ten okamžik začíná ta správná žurnalistika a to správné rozdělení těch funkcí. A já jsem měl ohromnou výhodu, že jsem se vlastně dostal k tomu, k té spravedlnosti a že jsem neměl daleko k soudcům a k ústavním soudcům a k lidem, kteří rozhodovali o spravedlnosti, kteří taky přišli z disentu, takže já tady z tohle pohledu
tu dobu vnímám. To se rozpatně popisuje, abych nevypadal jako idiot. Abych prostě, když začnu popisovat, že jsem chodil na nějaké sedánky prostě k Vojtěchu Ceplovi, prostě, kde seděli slovutní soudci starší o 20-30 let a přemýšleli nad ústavou, tak já jsem o tom nevěděl vůbec nic. Ale tohle se dělo, já jsem měl možnost to vidět. Dál už nepůjdu, neměl jsem možnost do toho kecat, měl jsem možnost to vidět, slyšet, měl jsem možnost být tím formován, zároveň ti lidé formovali tím sami sebe, ono se tam pak dostávali mladí lidi, kteří s tím neměli nic společného. V tomhle byla ta doba prostě úžasná, tolerantní a právě ta chuť a ta tvorba tady tohohle byla skvělá. Problém byl, v tom jsem uvízla, v tom ta práce byla tehdy, v tom ta práce skutečně byla tehdy taková solitérní. Byl s tou policií a s těma tajnýma službama, přestože byl ministr vnitra Jan Ruml a přestože šéfem tajné služby byl Standa Devátý, ti lidi, kteří dělali policejní práci za totality, tak tím byli prostě poznamenaní. Byli tím poznamenaní, protože oni měli obrovskou moc a dlouho se té moci nepodařilo zbavit. Ale stejně tak to byli estébáci, kteří měli zase jinou moc, kteří znali chod státu, kteří už rozhodovali o nějakých penězích. A tam jsem fakt narážel na obrovský problémy, ale to už je jiný příběh, ale je to příběh, který vlastně žije dodnes. Protože já jsem přesvědčen, že nebýt jako si toho spolku těch normálních komunistických policajtů, s STBákama, s lidma z podniku, z komunistických podniků zahraničního obchodu a s těma dle, tak v Česku není taková korupce a privatizace a všechno proběhne daleko jednodušeji. Protože můžeme si myslet o 90. co chceme, ale když se podívám na všechny podivné, podezřelé, divné privatizace, selhání policie, na korupci policie, tak tam vždycky nacházím tady ty lidi z 80., kteří měli v 80. tady tuhle moc. A teď jsem někam úplně odbočil od ty tvý otázky, tak se omlouvám. Ne, já si myslím, ale že jsi na ní odpověděl a přesně se zvrátil ještě k tomu, jak jsi mluvil o tom, že ti lidi, který si znal z předrevoluční doby, potom oblíkli nějaký demokratický kabát. Něco a tak někteří ho dokonce oblíkli opravdu. Jasně. Jako byli lidi, kteří chtěli. Ale já třeba jsem se spoustu o práci nebo o věcech, o kterých píšu dodnes, dozvěděl od bývalého estébáka. A dokonce relativně vysokého estébáka, který prostě přiběhl na druhou stranu vlastně hned týden po revoluci, pak pracoval dlouho v kanceláři Jana Rumla. Už zemřel, protože na něj padaly naprosto cyklicky výčitky svědomí, kdy pak děsně chlastal, prostě, ale fakt to si nemůžeš představit, strašně chlastal a vyčítal si, co vlastně v těch 80. letech dělal, zatímco my jsme bojovali za svobodu a tak dál. Ale ten mě naučil hodně vnímat to zákulisí toho, jak se děje a vlastně ty metody jsou no byly, prostě si mi poznal a naučil mě. Takže někteří z těch lidí, kteří vlastně byli porou prostě ústředního výboru komunistické strany Československa, tak přešli na druhou stranu a přešli na ní skutečně a vlastně ty demokracii do velké míry pomohly. Tím, co jsi řekl na začátku, mě ale tak trochu přivádíš další otázce, jak se nejčastěji vlastně dostával k informacím. A teď já si dovedu představit, že jsi třeba vytvořil síť různých kontaktů nebo obrovský portfolio, potom samozřejmě vědomostí a spíš určitě nejdřív lidských zdrojů než nějakých datových. Ale jak vlastně vypadalo tady tohleto osobní setkávání, jako kdy se toho pravděpodobně muselo, nevím, hodně vypít, hodně pozorovat, být neustále ve střehu a jaký byl vlastně přerod té komunikace. A teď nemyslím to, že by ses naučil perfektně využívat internet a spíš si začal s lidma volat, než se s nima setkávat. Ale vlastně si to představuju jako něco, co se během té doby, během těch zhruba 30 let, co to děláš, muselo strašně změnit. Změnil se to strašně samozřejmě. Zaprvé jsem měl ohromnou výhodu, že do některých institucí přišli ty mý kamarádi disidenti, to znamená, že jsem měl některé informace vlastně z první ruky, ale to nebylo ani tak podstatné. Druhá věc byla, že se relativně brzy zjistilo, že respekt a pokud jde teda o ty zločiny, o spravedlnost STB a tak dále, tak já jako, že jsme vlastně hodně vlivný časopis tady v tomhle smyslu, to znamená, že lidi, kteří chtěli něco říct, kteří něco věděli, tak volali a vždycky jsem byl přepojený, vždycky byli přepojení na mě. Takže já jsem byl vlastně v roce 90-91, řekněme, přehlcen informacema, informátory a
z tohohle jsem si udělal nějakou síť a ono to vlastně funguje strašně jednoduše. Vy si vyberete nakonec z toho 6, 7, 8 lidí, pokud se vám chtějí mluvit, se kterými se bavíte. Jejich motivace nesmí být nějak záludná. Ona nemusí být úplně čistá, ale já se nebudu bavit s někým, kdo mi dává informace pro to, aby zničil někoho jiného. Nebudu průtokovým ohřívačem jako v nějakém souboji nějakých lidí. Jako ty informátoři musí mít nějaký idealistický zájmy. Musí se jim něco nelíbit. A tady s těma dle jsem zůstával. A ono se to samozřejmě tvořilo, protože volal jste si pro jistotu. Nemohli, takže v těch hospodách. Jako scházeli jsme se v hospodách, někdy to mělo opravdu jako komický. To je docela zajímavé, že ty lidi, kteří se stali prvními informátory, a vlastně to byli často lidi, kteří byli nějak spojeni s tou nomenklaturou komunistickou, takže si dávali nejraději schůzky v těch nejzaplivanějších hospodách nebo nejšilnějších bufetech, které jsem viděl jako, jo, to v těch 90. letech. Když to řeknu velmi jednoduše, tak všechny kontakty, a vlastně se to ověřilo dalších 30 let, všechny kontakty informátoři v uvozovkách, lidi, kteří se s váma baví, lidi, kteří jsou ochotní mluvit o nějakých informacích, tak vždycky přišli proto, protože důvěřovali buď Respektu nebo mě a měli pocit, že bych s tím mohl něco udělat nebo že by oni se mnou s tím mohli něco udělat a většinou to nějakým způsobem vyšlo, většinou jsem na to přistoupil a ono se to potom recyklovalo. Informátoři byli rovní mně, jako musel tam být nějaká noblesa z obou stran, museli jste si důvěřovat, já jsem musel hrát s otevřenýma kartama, většinou věděli o mně víc než kolegové z redakce, byla tam obrovská důvěra a často to byli teda informátoři z velmi, řekněme, nebezpečného prostředí, ať už teda, tak tajné služby není nic nebezpečného, ale řekněme třeba z podsvětí, jako tam jsem prošel takovou docela zajímavou škálu lidí a bylo to zajímavé. No. To zní hrozně dobrodružně vlastně. Ono to do jisté míry bylo velmi, velmi dobrodružně. Já jsem vlastně v ten okamžik vůbec neuvědomoval. Já jsem někdy přišel večer domů, to jsem ještě hodně kouřil a zapálil jsem si na balkoně cigaretu a teď na mě padlo, s kým jsem mluvil a o čem jsem s ním mluvil a jaký to bylo a co mi vlastně říkal. A pak se mi blbě teda usínalo, ale prostě to takový bylo. No. Změnilo se to někdy před 15 lety, kdy vlastně takový ti typičtí gangstři, kteří byli často propojeni i řekněme s určitým druhem podnikatelů a s určitým druhem politiků, tak to víceméně vymizelo. Dneska i Andrej Babiš je vlastně noblesní muž oproti té době, byť je to daleko větší hráč. Máš pocit, že tě to, co jsi prožil za tu dobu, co se věnuješ investigativní novinařině, že tě to nějak otupilo, nebo jak to říct? Protože jak když jsem četla vlastně tady tenhle ten text z toho aktuálního čísla, tak mě vlastně bylo fakt občas zle z toho, když ten popis vlastně těch různých vražd není přehnaně naturalistický, ale vlastně číst si přesně jako o stopařkách, který někdo zabije, znásilní, pobodá, ubodá 32 ranama, někomu rozsekne někdo hlavu sekirou. Jasně, já vím, že jako takové věci se dějou a že jako dějou se hnusné věci, ale může být vůbec člověk postupem času vůči tomuhle netečnej anebo přesně trošku nějak jako ohlazený tím, že se tomu věnuje neustále? Nesmí. V okamžiku, kdy k tomuhle budu netečný, v okamžiku, kdy ta brutální vražda nebo drobná nespravedlnost se mnou nějakým způsobem nezamává, tak prostě nebudu dobrý novinář, nebudu dobrý nic. Budu cynicky starý muž, který prostě bude říkat, tady tohle znám a to je strašný, prostě, nebo já nevím. Jako a to si strašně vážím, že mi to vydrželo. Nevím, čím jsem to zasloužil. Jsi citlivý. Že mi to vydrželo, že vlastně každou věc, když já to začnu u Respektu zase, pro mě není vůbec teď suverenější uzávěrka, než ta, která byla před 30 lety. A z toho se dá celkem jakoby logicky odvodit, že i způsob, jak přistupuju k těm faktům, k těm článkům, že je prakticky stejný, že k ním přistupuju
když řeknu z úctu nebo s něčím, tak je to prostě nesmysl. Přistupuju při plném vědomí, že oni tvoří nějakou situaci, že dělá něco, co stojí za to, abych já se tím zabýval, ale nejen abych se tím zabýval, ale abych to sdělil ostatním, protože si myslím, že když to sdělím ostatním, že třeba z toho něco budou mít. To znamená, že vlastně tam se nezmění vůbec nic. V okamžiku, kdy budu otupělý a budu říkat to, co už tady padlo cynicky, to znám z roku 93 a znám z roku 2009, to už tady bylo, jako to nic není. Každá situace je jiná, každý okamžik je jiný. A já jsem tu s těmi situacemi a mám to štěstí a tu možnost ty situace tlumočit nějakým způsobem ostatním. A v ten okamžik musím být co nejodpovědnější, protože to nedělám fakt to nedělám pro svou slávu nebo proto, aby to mý jméno se ocitlo na obálce nebo tak, ale dělám to proto, že vím, že ty lidi, kteří si to přečtou, že jim to může něco říct, že jim to může něco dát. A vlastně úplně všechno, co píšu, a teď můžou to být brutální věci, to neznamená, že jsem vůči tomu cynický, opravdu si musím uvědomit tu situaci, tu smrt, tu ženou smrt, tu zvláštní prázdnotu těch jejich vrahů. Jako to všechno do mě musí přijít, abych já tu zprávu mohl napsat. A k tomu ještě musím mít teda samozřejmě tým spolupracovníků. Ale je pravda, že se k tomu musím vždycky nějakým způsobem dost solidarsky propracovat, protože každá situace je jiná a každou situaci musím uchopit jinak, i když zdánlivě vypadá stejně. Teď jsem se teda trošku rozpovídal, ale tohle ještě řeknu. Navíc je absolutně úžasný jako žít znovu a znovu nové a nové situace a vnímat a mít z nich tu radost, protože radost není to, že se mi něco podařilo, nebo radost není to, že má dcera odmaturovala, nebo že jsem dostal odměnu 5000 korun, nebo něco. Jako, jo. Radost je něco, co je naprosto trvalého. Radost je schopnost vnímat tu situaci v plné její kráse, i když ta krása bývá někdy hrozivá. A to mě tato práce hodně naučila a hodně s tím zůstávám. A vlastně možná proto jsem schopný tady teď ještě sedět v tenhle okamžik a těšit se na to, až se začnu psát něco. No. Tak díky, Jardo.